nedokáže spasit. Vlastní já, ze kterýho nedokážou číst. Změna jim dala blábol, zkrátka si začali plíst. Co je dobrý a co nábor, nadrobí slaboduchým zrna, oni potřebujou jíst. Na mojí hudbu se nekliká, ta se sluší poslouchat. Vedu tě v ní textem jak v lese, tak se pojď v našich stopách protloukat. Pohoupat se v rytmu dospělosti autority, co nesem. Mám dojem, že lidi zahodili pojem, neberou vážně, co píšem, slovo za slovem. Historie se jen opakuje.